zůstalo válečných růst a ničeho ušetřeno. Dne 7. května 1945 nečekaně přijela do Hradce Králové kolona amerických vojenských vozidel s bílým vlajkem. Jednalo se o průzkumný oddíl. Thank you.
Já se utočím, za svobodu a vzpomenout na padlé. Nejen padlí na bojišti, ale i zavraždění lidé v koncentračních táborech přinesli oběti, na které nesmíme zapomenout. Snad naše živé obrazy připomenou, že cesta k vítězství od nacistického výplatu a bylo potřeba vytvořit na mnoha frontách světových bojů. Vzpomínkovou akci vzpomínkovou svému výročí ukončení druhé světové války a bitevní ukázku Den D pro vás připravili. Mluvené slovo Antonín Navrátil a Jiří Balcárek, zvuk firma Umek Hradec Králové, koordinace v poli a efektu Pavel Urban, scénář, režie a dramaturgie bitevní